Čau, tady Dítejn a já vás vítám při dalším face to face. Jsem tady s klukama z Keks Crew, Boťa, Cuky, Davík a Marvex a jako host je tady Bigge. Ahoj, pánové. Ahoj. Dneska... Mám první otázku, kdo je ten debil, si vzal T20? Dneska nám Bigge. Bigge host. Čeká nás face to face mapa, kterou dneska vybíral... Promiň. Botman. Nevím, co to je vůbec za mapu. Tu samou jsem viděl ve výběru a říkal jsem si, že vybrá kdy nejčí trash, tak no jsem vybral kámo. Já jsem jich vzal kvůli tomuhle. Já nic nevidím. Je to hezký tak Silvestr. Já nic nevidím. Kámo, ale na OBSku to budeš mít rozmazaný jak svině. No tak prostě... To hele, hele, Bigge, táhni s tou T20-nou. Nemáš ty co dělat. Jako celá napad, že tady budeme jezdit tady a zpátky kámo. Oh, halo, halo. Můžu mi... Já jsem přežil. Co to tam je? Já nevím. Ty vole! Díky, bro. Bude tam všichni. Pohodě, co se stalo? Viděli jste tu neviditelnou stěnu? No, hej, můžete viděl, schodit toho zelenýho? Můžu na to? Problém. NE! Já se tě viděl, že neviditelný je! To se bude hodně velký pain. Ne, jsem zelenej! Takže... Čo, Marve? Ne, napíč, co to bylo, Marve? Spojíme síly, schoď je. Mě je zle. No, co uděláš? Boťo, skoro, pánové, skoro. Vaše snaha bude oceněna patřičným komentářem na YouTube. No, p- kámo, ta stěna... Kde je? Nus. A kde je, kurňa? Tady, vole, žduchni mě. Žduchni mě. Ho? No, tady je problém. Dobrý, aho? Přepřel. To je zle. Marve, můžeš uhnout? Ty chceš Bigge. Vy jste se tam dostali? Let's go. Co zkoušel s Bigge? Já, nic jsem samozřejmě. Buď jsme ty idioty, chápeš, tak se tam nikdy nedostanem. Jumám! Ty vole! Ty vole! Dobrý, jíst vám to. Já jsem vás odsek. Co tady děláte? Nemo, snažím se dostat přes neviditelnou stěnu, chápeš to? Jo. Kamu nejlepší mapa, 10 z 10 mapa bych chtěl říct. Souhlasím. Pěkně, Boťo. Ale, se rozrazili. Ty vole. Můžu mít na tebe dotaz? No, je učil tě vybírání map Cuky, ty vole. Jako bych parád, tak to jenom abych vysvětlil, co se děje. Já jsem včera večer už jsem byl velmi, velmi unavený a poprosil jsem Boťu, jestli by prosím nemohl vybrat mapu na dnešní natáčení jakoby za mě, že by připravil mapy a tohle je výsledek toho, takže... Ale tam byly barvičky, jsou to barvičky, jej. Můžu stavět. Kámo, zatím čekám jako nějaký auto, s kterým vás chodím, ale jako... No, tím nic moc jako, samej sporták, ale neboj se, tohle vás vyřeší neviditelná, yes! Já se to už popláte, padl! Jak mi to uvolnilo cestu! Jo, mě taky. Hej, to bylo docela v pohodě, ten jo. Job. Dobrý stan, ne, kusy. Jako snažil jsem se hodně jako zapůsobit na té kameře před ním. To jsem nejvíc weirdo face to face, co jsme hráli. No, prosím. Dík, Marve. Jej, Bigge. Jej, Bigge. Tam je, ty zavazíš aj mě. Ale chlapci, počkejte, vy se furt smějete, usmíváte, ha, já vám jenom něco povím. Já už mám nenávistný komentáře pod videama. Kde je ten Brawl Star? Kolikátý jsi, Cuky? Třetí. No tak vem telefon už. Ne, to já počkám až na to čtvrtý místo, ale jako já z toho mám celkem strach, ty brdy. Jako dostáváme, ale podle mě fakt jako divný auto. My dostáváme, no, tak on se to jmenuje Bugatti, dostává, že jo, no. Tak jakoby. Aha. Já nevím, jestli by Bugatti přijelo přes neviditelnou zeď takhle IRL. Čau. Myslíš, že by to mohl být zajímavý prostředek policistů, jak zastavit jakoby rychle jedoucí vozidlo, kdyby mu tam dali neviditelnou zeď? Kámo, věř mi, Marve, ty to nechceš. Jeďte všichni. Nechceš mi vyletěl. Dobrý, jenom. Kdo to vyčistil, prečou. Ura. Čau, Bigge, jsi zajít vás. Já jsem myslel, že jsme to přejeli, tak nic. Já jsem taky myslel, že jsme to přejeli, jak nebudu lát, no. Kámo, to je vír, jak prase. To je pain, kámo, hlavně. Chlapce, jede kabriolet, prosím, nechte mě ne! Počkej, kdože? Já nemám střechu a tudíž nejsem teďka bezpečné vozidlo. Já taky nemám střechu. Marve! Pěkně. Dobrý, já se tě zachránil. Čau, Cuky. Já jsem si říkal, že chceš novou střechu, dý. Já jsem nechtěl, ale to jako nebylo. Co dělal? Proč bys to dělal? Kdo by je? Je ti. A rost. Nice. Jenom projedu. Jo, pojď. Víč, Bigge, říkali. Jenom projedu, říkám. On mě přijel dí. Tak projeď, nebo nejdo mě. Já jsem do tebe nebourál. Pěkně, kluci. Cuky. Pěkně jste se vyhli.
Kamo, dělaj srandu. Máme, podáme si ruce a jedem dál. Sorry, Boťo, ale jestli se něco na těchto videích děje pravidelně, tak je to to, že mi líto Bigeho, protože mi přijde, že Bigeho dostává vždycky různý peklo. Proto jsem pátej. Jo, já jsem čekal, že se ozve cuky, já jsem takhle čekal. No, Bigge, ty jsi takovej chudák, ty vole. Ty vole. Opravdu. Normálně. Tak je možný, že furt žije, vole. Já nevím. Tak už ne, no. Tak už ne. Jeden bod ani já ne. Já jsem se rozhodl se proletět, cuky. No! Je prato, co debil. Jo, Karma. Bigge dostává hroznou sonu, hroznou, ty vole, teď se mu to nandal. Teď se mu to úmyslně nandal, kluci, takový jsem drsťák. Ne, Marve. Nešlo, to nešlo ukontrolovat už to vozidlo. Bigge, Bigge, ne ty vole. Kamo, tady by se hodila nějaká katuša nebo něco. Vlaže s tím, ale chod, kam letíš? Kam letíš? Se tě použil, ty jsi použil jako rampu docela. No já jsem si tě chtěl použít Tady. Jako štít, Kral. Ale jsi moc malej štít. Co děláš, štít, ty troubo? Štít! Uní! Ježíši Maria, vole. Pítelky. My normálně nikdy nedohrajeme tady tu mapu. Vždycky se respawnem a potkáme se přesně na tom samém místě. Vždycky, vole. No. Nikdy jinde. Díky, jeď, ale! Nemůže! Ach jo! Ty vole, bokem to ne! Bacha! Odhodil! Je prázdná cesta, jeď! Počkej, mám sebe ještě! Už to není prázdný. Dělej! Už to není prázdný. Živí z boku! Jo, let's go! Co mi taky stalo? Let's go, easy! To nejede! Jsem tady! Marve, jeď! Stylovej způsob! Se fakt snažím! Stylovej způsob, jak se přesunout! Jo, potmene! Jo, debile. V životě neskákej na auto. Já chci jenom říct, že teď můžu natáčet ten Brawl Star, už jsem pátej. Bigge, jsem za tebou. Budu ti dělat bodyguarda, pokud se dostaneš do nesnází. To nesouhlasím. Ne, už to není pohoda! Marve, jeď, Marve, jeď, Marve, rychlej. Botmene. Já jsem nic neudělal. Vždyť jsi mě srazil. To jsem nebyl já jsem růžovej. No teď jo. Já jsem se ani nedotkl, jsi požralej. Aha. Tak Bigge. Sorry Bigge. Bigge nevěde ani ze spawnu, vole. Davy Ktupec taky, vole, tady bude překážet. Ach jo. Čau cuky, cuky, cuky! Já jsem ti chtěl pomoct, jsi vypadal kámo bezradně. To za to. Viděl jsi jak jsem letěl, nebo ne? Bigge, jo, díky, tam ty vole, on tam Bigge prostě stojí. Nebudeš skazovat mýho kama! Můžeš, pohodě. A neviditelná stěna, jak nejdu. Bigge, tebe to musí hrozně bavit, ta lasa face to face mapa. Jo, to je skvělá mapa, jako užívám si ji. Kámo, proč jsem to čekal, tam čekám normálně na kraj silnice, modlím se. A místo toho, aby se koukli na to, jak tam v podprdě šám do motoru, tak mě schoděj dolů. Cože jsi tam dělal? Tak to se nedivím, že jsem tě schodil, jakoby. Kámo, podle mě třeba, kdyby jsi stál někde u dálnice a vrtal by se v podprdě v motoru, tak ti garantuju, že to byla největší nehoda v historii Česka. Jo? Ne! Jo, dobře nám to vyčistili, je. Ježiš, proč zase já? Ty vole, Boťo, to bylo dobrý. Dobrý triček. Kámo, celkově představa Cukyho v podprdě je strašidelná. Jako to je true, no. No to jsem totiž ještě neviděl, ty vole. Jako naposledy jsi měl na sobě oční linky, tak já nevím, kam až to chceš dotáhnout. No právě, neptej se. Bigge, nechávám tě být. Šikovně. Jo, Bigge, já tě piči. Nenechám být. Ty nebyle. Jsem se mě jako ráně, teďka přiletěl tak 4 auta, v pořádku. Ne, Bigge, doufám, že si uvědomuješ, že jsem tě nechal být úmyslně. Jo, jasně, jasně. Jo, máš to napsaný, to? Musím. Nechal si ho zbít úmyslně. Jak je možný, že ta neviditelná stěna vždycky udělá úplně něco jiného s mým autem pokaždý, když tam jedu? To je podle toho, odkud najedeš, počkej, já to teď máš jináčí auto, že jo? Prozkoumávám. Aha, děkuju. Takhle to nejde. Hej, to je hustá kára, co mám? Porsche? Bigge! Ale Marve. Nedíš, jste žád po tom šíkanu! Ach jo. Je čecuky. Botman, jaký lakr. Chtěl spadnout dole. Já tě musím dohnat. Vrace, co děláš? Pojedem spolu. Já nejsem ani první, ty idiot. Nice. No teď co takový, no. Děj, máme Porsche oba. Teď je srazíme, buď v klidu. Máme Porsche. Jo, prej srazíme a on uhne. Oh. Ty debile. No, snažil jsem se ti uhnout, no. Kámo, jako sorry, ale on s tím autem ani nepohl. Tohle, cuky, tohle auto není zrovna moc silný v horsepowerech, no. Já jsem čekal spíš, že bude těžší než to jejich, ale asi. Jeď pryč. Je, čau. Jo, a to jsi myslel proč, jako jenom kvůli těm světlům? No, právě.
Je, čau Morve. Zkusil jsem to. Zkusil jsem to. Hatarbyně. Kauziky. Ty vole. Pocvr. Ježi, dál. Vrátka, nic se stalo. Jak kulil. A sakra. Nice. To bylo stylové. Teď to půjde, ne? Tohle je docela vysoký. Ach jo, Cuky je tupec, vole. Já jsem si chtěl zkusit, jestli to auto umí lítat. Neumí, neumí. Big je umí lítat. Big je mír. Je. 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 Ty vole. Ty debile, zase Kriste. Se trefil mimo. Pojď. Další Porsche, jedem. Čelní náraz jak blázen. A sakra. Tak, tady zpomalím, tak, prolítnu to. No, co mě předjíždíš? Nepředjížděl. Píky, jeb na to. Nepředjíždil? Dobrý, v pořádku. Nepředjíždil. To zní jako slovo, který 100% neexistuje. Ne, Cuky, proč byste... Ty jsem trefil Davíka, tyjo, místo toho. Hajzlu, pomoc! Pomozte mi! Děkuju. Mám. Aha, kam až se poletí? Už jedete do finiše? Ne, to není pravda. Kámo, to snad ne. Kámo, co podváděj, to je? Podváděj. Provádíme, máme letadlo, že jo? Jí, počem? Ne. Já ti chytnu. Nemůže tady fungovat slipstream. Kamarádi. Vidím slipstream, sleduj. Pojď, proletíme kroužkem. Jo, Cuky. Nech mě bejt. Letí tady, mama. Pojďme, ty máš ale low budget letadlo teda. Než to nic. Hej, vy máte kluci nějaký low budget letadlo. Jo, ho. Dělej, teď bez srážky musíme dojet, jo? Sundejte oba. Je to moje video, já si zasloužím vyhrát. Sundejte ty dvě vepředu. Sundejte. Big je šikanuje. Jeď. Big je jaký věřil. Jež! Jo, vole. No mě je zle. Do hajzlu, mě taky. Kurva, 30 sekund. Ty vole, tak to nestíhám. No tak to nestíhám. Do hajzlu, Bigé! Zase jsem byl okraden o vítězstvím tajnou aliancí. Jak u tajnou aliancí? No s Bigem bez tak. Ten to mohl celý ovlivnit a Bigé se rozhodl vás nechat. To se tak 8krát shodil. Já jsem byl hrozně zmatený. Protože on nebyl jistý, že víš, jemu řekneš prosím Bigě nech mě a on nic neudělal. Jen počkej, jednoho dne, až to všichni budou nejmín čekat, tak Bigě vole vzestoupí a vyhraje. Yes. Ale Bigě buď v klidu, tak velmi zajímavá mapa, kterou jsme si tady užili, ta vlastně jediná byla zajímavá tím, že tam byla neviditelná platforma, jak mi zajímavá nebyla, takže doufám, že se vám video líbilo, díky kluci, že jste tady byli a ahoj. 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 To byla sračka. Totální.